Příští zastávka Slovanka. Hele, je to ještě daleko. Ani ne. Jeď pořád rovně a až za Slovankou doprava. Víš, jak jsem ti říkal o té holce? O té nový asistentce? Tramvaj mezi tím přijíždí na zastávku. Slovanka. Příští zastávka Březová. No a ta asistentka, vzpomíná si přece, ne? Představ si, ona přišla včera v takových červených... Ne! Ne! Nepozorný řidič teprve teď zaregistroval, že stojící tramvaj otevřela dveře a vystupuje žena. Vozidlo jede rychlostí 50 km v hodině. Jeho vzdálenost od vystupující ženy je zhruba 11 metrů. Tuto vzdálenost ujede automobil za necelou jednu sekundu. Ovšem jeho řidič nezareaguje dříve než za jednu sekundu. Za tuto dobu ujede auto 14 metrů. V dané situaci tedy ženu srazí v plné rychlosti. Brzdná dráha auta je dalších 14 metrů. Auto tedy k zastavení potřebuje v podstatě celou délku tramvajové soupravy. Srazí i děti, vystupující z dalších dveří. Proč se to stalo? Co udělal řidič špatně? Jedeš-li podél tramvajového pásu a máš-li v dohledu tramvaj jedoucí stejným směrem, musíš dávat pozor. Je nezbytné tramvaj neustále sledovat a předvídat, co by mohla udělat. Vždy, když se blížíš ke zpomalující či dokonce stojící tramvaji, dávej pozor. Sleduj svislé i vodorovné dopravní značení. Vidíš-li zpomalující nebo stojící tramvaj a na silnici žluté čáry, okamžitě zpomal a zastav. Teď zastav. Při vystupování nespoléhej na to, že řidič je povinen zastavit za tramvají. Vždy se rozhlédni. Může ti to zachránit život. Stojí-li tramvaj v zastávce bez ostrůvku, musíš vždy za ní zastavit, i když má zavřené dveře. Je-li tam tramvají či jejich souprav více, zastav za druhou z nich. Nech cestující bezpečně nastoupit a vystoupit. Počkej, až tramvaj zavře dveře a rozjede se. Teprve potom můžeš pokračovat v jízdě. Přehlédnutí zastávky byla jednoznačně řidičova chyba. Řidič musí zastavit. Nespoléhej ale na to. A vždy, když vystupuješ z tramvaje, se raději rozhlédni. Protože chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš, CZ.